Jak vypadá přijímací řízení na program architektura a stavitelství a jak se na něj připravit? Tak to nám řekne architekt Honza Kašpar. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Přijímací zkouška se skládá z testu z matematiky, pokud ho teda nemá student pro minut a z přijímacího pohovoru. Co vše je teda součástí pohovoru? Student nebo zájemce o studium vlastně v rámci přijímacího pohovoru prokazuje svůj zájem o to studovat program architektura stavitelství. Má povinnost odevzdat vlastně dva typy prací. Jednak je to motivační práce a potom minimálně tři další grafické práce. A jak by třeba ta motivační práce měla vypadat? Tak motivační práce by neměl být pouze text kde by student popsal, proč zrovna chce studovat architekturu. Měla by to být graficky zpracovaná práce, Samozřejmě na téma, která, které s architekturou souvisí. To znamená, může to být napří, například koláž, to je asi nejběžnější způsob zpracování motivační práce, například, například koláž zaměřená na zajímavé stavby, stavby, které se uchazeči líbí, nebo nějaký zajímavý architekt, kterého bych chtěl v rámci koláže popsat. Další variantou může být třeba portfolio, kde se student představí a představí třeba svůj zájem o architekturu prostřednictvím třeba prací, které do té doby zpracoval, například na střední škole, na umělecké škole a tak podobně. To jsou asi nejběžnější formy zpracování motivační práce, ale forma není přesně daná, může se jednat o koláž, portfolio, skicář nebo třeba i architektonický model. Honzo, vy jste zmínil, že student musí doložit tři grafické práce. Co to vlastně znamená? Grafické práce jsou vlastně práce, kterými student představuje, jakou má grafickou představivost, jakým způsobem je schopný zaznamenat prostor. Může to být formou kresby, my preferujeme zejména tužko kresbu, volnou kresbu, na papír doporučujeme formát A3, to znamená student může zachytit jakýkoliv prostor, který souvisí s architekturou, to znamená nějakou stavbu, uliční prostranství, náměstí a tak dál. Tyto práce by měly tvořit minimálně dvě třetiny zaslaných nebo předložených prací a Další možnost je například předložit práce zpracované počítačovou grafikou, to znamená, může se jednat například o nějaké vizualizace. A součástí zkoušky je také pohovor. Čeho ten se týká. V rámci toho pohovoru vlastně student. Se snaží zaujmout a prokázat svůj zájem o ten obor, a zejména to dělá prostřednictvím své motivační práce. To znamená, pohovor je prakticky ze 100 diskuze nad motivační prací, kterou si student připravil. To znamená, vhodně zvoleným tématem může student velmi dobře řídit téma a průběh celého rozhovoru. A jak je vlastně pohovor motivační a grafická práce? Jak jsou hodnoceny? Samozřejmě pohovor. A způsob prezentace studenta má velký význam. V rámci toho může komise z celkového počtu 20 bodů ohodnotit až 6 body. Součástí je teda ohodnocení pohovoru, ale v rámci toho pohovoru může student třeba prokázat svůj zájem o obor třeba i nějakými dalšími certifikáty, úspěchy v soutěžích a podobně. To znamená, to má velký význam. A velký význam má samozřejmě motivační práce, za kterou může získat student celkem až pět bodů. Další jsou grafické práce, kdy za každou grafickou práci může student získat tři body, celkem tedy devět bodů. Takže dobré je nepocenit ani jednu z těch částí toho pohovoru, ani jednu z těch předkládaných prací a rovnoměrně je zpracovat tak, aby měl šanci z každé té skupiny získat co největší bodové hodnocení. A nabízí fakulta nějakou možnost jak se na zkoušku připravit? Určitě. Kromě kurzů třeba z matematiky nebo z deskriptivní geometrie pravidelně organizujeme kurzy kreslení, které slouží právě proto, aby se studenti mohli připravit na přijímací zkoušku z architektury. To znamená, jsou to kurzy zaměřené na volnou kresbu a zachycení architektonického prostoru. Současně mají možnost s našimi pedagogy skonzultovat své práce, které třeba připravili doma a rozhodují se, zda je použít nebo nepoužít v rámci přijímacího řízení. Honzo, díky za rozhovor a věřím, že to studentům, kteří se budou rozhodovat pro obor architekturu a stavitelství, určitě tohle pomůže. Moc děkuju a samozřejmě na studenty se těším v rámci přijímacího řízení a nebo v rámci kurzů kreslení, které jsou velmi oblíbené.